jdeme tvařit. Na nažehlování budeme potřebovat nůžky, pečicí papír, pak samozřejmě kekonky a tričko, na který to budeme nažehlovat. No a pochopitelně žehličku. Takže já si pustím žehličku a nejdřív je dobré si přežehlit trochu to tričko, abych měl hezky rovnou plochu. Navíc tím odstraním zbytky vlhkosti, které by v tom tričku mohly být a bránily by tomu, aby se naželovačky pěkně připevnily na to triko. Teď si připravím jednotlivé obrázky z gekonek. Tady vidíte ten aršík a je dobré si odstřihnout dole nebo někde na kraji je tam naše logo gekonky.cz a potom také kódové označení obrázku. To jsou věci, které si nebudu chtít zažehlovat na tričko, takže odstřihnu pryč. No a teď už si rozstřihám všechny jednotlivé motivy, abych je měl zvlášť a mohl jsem je potom rozmístit na ploše. Nemusím stříhat blízko, protože sloupnutí mi provede takzvaný samoořez, takže naopak je lepší, když je okolo nich větší okraj. Samozřejmě při střihání dávám pozor na to, abych si nestříhl přímo do obrázku. Naopak, když některé motivy se mi budou líbit, jak jsou rozmístěné, tak si je můžu nechat i pohromadě, abych si je zažehl najednou. To už záleží na vás. Teď si můžu v klidu rozmyslet, jak rozmístím jednotlivé motivy. Začnu od toho největšího, od traktoru a postupně si tam zkouším přidávat na plochu jakoby na nečisto, kam bych dal třeba tady tu travičku a ještě posledního zajíce, tak aby ho traktor nezajel. Tak dám sem třeba. No, aby to bylo od středu. Počítejte s tím, že to tričko vlastně potom je tady na bocích, bude na těle, takže je dobré to umísťovat víc do středu. Myslím si, že takhle by to mohlo být. Teď si vezmu pečicí papír, žehličku mám puštěnou, přikryju si, že stejně nenažehlím to vše najednou, takže si přikryju jednu část těch obrázků, žehlička už je nahřátá na správnou teplotu a přižehluju přes pečící papír. Je dobré to hodně přimáčknout a přižehluju zhruba 20 vteřin. A teď opatrně přesunu ten pečící papír na další část obrázku a zase zažehluju. A ještě jsem možná zapomněl tady na tenhle kousek. Když náhodou bych někde zažehloval dvakrát, tak se vůbec nic neděje. Je to daleko lepší, než nějakou část zapomenout. Tak, mám zažehlíno a teď už jenom počkám, až mi to všechno vystydne. A teď jde ta nejveselější část a sice opatrně začnu sloupávat, přidržím si takhle prstem tu látku a opatrně sloupávám, jako kdybych to roloval, tu horní folii. Vidíte, jde to krásně. Tak. Do boku to hezky dělám. No, jo, tady. Mám to všechno pěkně vyloupnuté. No a na závěr to všechno zase znovu přikryju pečícím papírem, celý komplet obrázek a ještě jednou to přežehlím. Opět na stejnou teplotu a zase přimačkávám. Tím dosáhnu toho, že všechny motivy budou perfektně přižehlené a navíc získají stejný sametový povrch. Tak a teď se na to podívám. No a je to perfektní. Tady vidíte výsledek. Já jsem s ním spokojený
a hned budu vyhlášen za šikovného tatíka. Právě jste shlédli naše Gekonkové video. Pokud se vám líbí a udělalo vám radost, tak nám napište komentář, nebo tam dejte like, můžete obojí. A samozřejmě budeme rádi, když také stisknete tlačítko, které tam je odebírat, protože tím vám neuniknou žádná další videa. A nám navíc uděláte nejenom radost, ale přesvědčíte nás o tom, že ta naše práce má smysl. Rychle, je tu zima, mrznou mi ruce.